30 seconds to destination. Prepare for the drop. We were the first responders, unaware of the danger that awaited. As the reactor burned, we fought to save lives, but soon realized we were fighting an invisible enemy. Byl právě 26. duben 1986. Ironii osudu 1 hodina 23 minut a 45 vteřin po půlnoci, když se v černobylské jaderné elektrárně odehrála zřejmě ta největší katastrofa v dějinách jaderné energetiky. Tehdejší spackaný zátěžový test společně s konstrukční vadou reaktoru RBMK-1000 způsobil výbuch reaktoru 4. bloku a uvolnění obrovského množství radiace do atmosféry a kontaminaci rozsáhlých území, včetně nešťastného města Pripyat. Od té doby oblast Černobylu fascinuje nejrůznější odvětví zábavního průmyslu přes knížky, filmy a seriály, například nemůžu nezmínit pětidílný seriál HBO Černobyl, až po počítačové hry. Kdo by si nepamatoval vzpomínky kapitána Price na jeho misi s kapitánem McMillanem z Call of Duty 4, nedávné hledání zmizelé snoubenky v Černobylite, nebo konec konců celou sérii Stalker, jenže zasazena přímo doprostřed takzvané zakázané zóny. Dlouho připravovaná novinka Chernobyl Liquidators se však vydává trochu jinou cestou než zmíněné tituly. Místo akčních přestřelek chce vzdát hold všem těm, kteří se podíleli na likvidaci následků havárie. Hasiče, vědce, vojáky a další likvidátory. Mimochodem, v názvu hry nemám překlep, skutečně je nakonec pojmenována Chernobyl Liquidators, neboť polští vývojáři ze studia Live Motion Games použili ukrajinské pojmenování, zatímco v češtině a vlastně i mezinárodně preferovaný název Černobyl je převzatý z ruštiny. Začátek kampaně nezačíná příliš povzbudivě. Překlepem v prvním slově doprovodného textu. Hned na začátek pravděpodobně ta nejlepší část, známá z demoverze. Přijíždím k jaderné elektrárně a začínám hasit hořící reaktor. Sice mi přijde, že každý plamínek trvá uhasit až příliš dlouho a skákání po římsách Černobylu funguje fakt dost zvláštně, ale je to asi to nejhorší, co mohu vytknout. Zvlášť si naopak vypíchnout nápad autorů, že vás provedou kůží 3 skutečných mužů, kteří se tenkrát na místě katastrofy objevili jako jedni z prvních. Pokaždé, když vašeho hasiče nakonec přemůžou příznaky akutního radiačního syndromu, objeví se na obrazovce krátký medailonek daného hrdiny. Stejně tak musíte vidět tenhle pohled přímo do nitra jaderného reaktoru. Jakmile se však dostanu na konec této sekce, aniž bych to popravdě řečeno věděl, kvalita a vlastně i zábavnost letí brutálním způsobem dolů. Následující 4 akty totiž strávím v kůži seržanta Sergeje Alexandroviče Buriatova. Za něž dobrých 80% herní doby dělám tohle. Bohužel to myslím vážně. Sice se podívám na slavná místa Pripyatě, jako například plavecký bazén Lazurný, ale přiznám se, že jsem u toho usínal. Ne, vážně, já jsem fakt několikrát usnul u toho. Okay.
Alespoň něco zajímavého je zápletka s KGB a vědkyní Nadějou. Nadřízený a přítel Oleg Bojko mě totiž vybral co by pomocníka majora Tupina, jenž požaduje nalezení a vymazání tajných dokumentů. Zdejší počítače dali vzpomenout na Fallout. Jejich ovládání je jednoduché vybírání správných slov z náhodně vygenerovaného seznamu. Ku podivu si mohu vybrat, zda stáhnu ocas a bezmyšlenkovitě splním rozkazy KGB, nebo budu rebel. Je to rebel! A pomohu vědě a správné věci tím, že si dokumenty přečtu a předám dál. Mimochodem, objevil se mi cestovatele časem. Postavy mluví většinou potichu, někdy naopak doslova křičí, někdy obojí zároveň. I was scared he would run away. Harsh, hun. He did well. I'm going to take him down. So? Will you leave the village? He will. There's no reason to stick around here anyway. Grab your most needed. Titulky zase dost často nesedí. No ale dobře, před dalším úkolem se společně s Olegem ocitám v domě, v němž jakože přebýváme a kde mohu poslouchat rádio, včetně Svobodné Evropy, pobavit se s kolegou nebo si z bedny vzít do baťušku, mimochodem jsou fakt skvěle vidět, podpůrné předměty na doplňování života, staminy, redukující stres a samozřejmě radiaci. Na každém místě jich je velká spousta a až do třetího aktu jsem absolutně nechápal, k čemu mi vlastně jsou. Protože, ačkoliv to bude znít paradoxně, v Pripyati jsem se ani nepřiblížil k tomu, že by mě nějak zasáhla radiace, nebo že bych byl zraněn, tudíž jsem nechápal, proč se všude válí tolik předmětů, když jsou mi vyloženě k ničemu. No dobře, přesouváme se tedy na venkov. Postupně musím přesvědčit 4 obyvatele místní vesnice, aby se nechali dobrovolně evakuovat. V praxi to znamená, že jim buď řeknu hele vypadneš, nebo pro ně něco udělám a oni mi plní vděčnosti přání splní sami od sebe. Byly by tu hezké momenty, jako například tahle žena si chce sebou odnést zeminu z hrobu své mámy, kdyby to celé doslova nezabil tenhle bug. Na místě nechybí ani Nadia, která v úzovkách pomůže smrtelně ozářenému muži a která alespoň slovně zmíní slavného sovětského vědce a vedoucího vyšetřování Valerie Legasova. Zajímavostí je, že achievement za dokončení třetího aktu získalo pouze něco málo přes 1% hráčů, což mluví samo o sobě. Pořád je to ale na míle vzdálené tomu, co mě čekalo v aktu čtvrtém. Pane bože, stealth mise v komplexu s Duga radarem. Naštěstí to v praxi vypadalo zhruba takto. Stačí uhnout cesty pár strážným a jsem v pohodě. Jinak mě ale autoři donutili běhat z jedné budovy do druhé, ideálně tam a pak zase zpátky a ještě jednou do kolečka a protože to je upřímně velmi nudná mise, prostě jsem běhal za ukazatelem dalšího cíle a vůbec nepřemýšlel nad tím, co vlastně dělám nebo o co se to snažím. Pokud hra tohle jednou dovolí, je velmi těžké hráče získat zpět. Přesto se to svým způsobem povedlo. Další kapitola mě totiž konečně zase vrací do elektrárny, kde mám odebrat vzorek z takzvané sloní nohy, neboli černobilitu. Zábavnost okamžitě vyletěla o několik úrovní nahoru a pomyslnou třešničkou na dortu je průchod velínem čtvrtého bloku. Dokonce jsem našel i nouzový vypínač jaderného reaktoru AZ-5 s oddělaným krytem, neboť jej pár vteřin před výbuchem stiskl jeden z operátorů. Bohužel o patro níže opět potkávám své milované protivníky, kaluže a obláčky radiace. A buďte si jistí, že autoři položili přesně tam, aby zavazeli co nejvíc. Dokonce tu i hoří.
Hlavní pointou je v tuto chvíli přepnout několik vypínačů a spustit čerpadla, abych si uvolnil cestu dál. Když vidíte tuhle animaci po desáté, nějak už to prostě není ono. Jak si taky asi všimnete na doprovodných záběrech, plameny nebo radiaci jsem likvidoval už vyloženě jenom, když jsem musel. Ale nakonec jsem se přeci jenom k té noze probojoval, krátce koukl na tuhle šíleně radioaktivní sračku a protože Sergej silně pociťuje příznaky nemoci z ozáření, rychle z tama vypadl. Je přede mnou poslední kapitola, která je upřímně řečeno dost zvláštně poslepovaná z několika částí a skoro na mě působí, jako kdyby vývojáři sesbírali zbývající nápady a nazvali to finální akt. Nejprve je tu krátká cutscéna s vrtulníkem, s ním se zřítíte nad Černobylem, což se pochopitelně stalo a je to jeden z nejznámějších záběrů z celé katastrofy. Střih? Koukáme na Tupina, který dostal od nadřízeného generála pořádné hašte, neboť na západ unikly tajné informace o Černobylu. Předpokládám, že pokud bych se v určitých situacích zachoval jinak, byl by Tupin naopak pochválen. Střih? Jsem v kůži Olega, jenž se svými muži připravuje na 90 vteřin na střeše budovy bloku. Ach, čekal jsem, kdy dojde i na tuhle další slavnou část příběhu. Akorát tedy jsem vylezl ven, napojil ocelové lano na robota, pokusil se zachránit kolegu a utíkám pryč. Asi nepřekvapí, že se mi přitom natrhl ochranný oděv, tudíž tak nějak tuším, že se z toho nedostanu se zdravou kůží. Tím spíš, když se z ničeho nic objeví Tupin a vesele mi oznámí, že půjdu ven ještě jednou, ale už opravdu naposledy. Ale tak aspoň si skutečně shodím ze střechy nějaký ten grafit, no. Během toho se zřítí zmiňovaný vrtulník a protože už Oleg nemá co ztratit, pokusí se posádku zachránit. Pár skoků, jedno dobře umístěné železo. Zvláštně rozmazané vidění a jsem na místě. Tím pádem i na konci. Obě hlavní postavy jsou mrtvé, Naťa později pomůže synovi Sergeje vystudovat a Tupin je za hrdinu, jak jinak. Po 5 hodinách hraní musím říct, že jsem z Černobyl Liquidator zklamán. Má 2, možná 3 skvělé momenty na začátku a na konci. Zbytek je taková dost bezvýznamná, nudná omáčka, bez níž bych se obešel. Ano, v kladech zmiňuji možnost volby u celé té vedlejší linky KGB versus vědečtí pracovníci, ale to je upřímně řečeno jediné pozitivum, které na aktech 2 a 3 vidím. Ostatní je nudná rutina, jen sice bude historicky docela věrná, ale ruku na srdce. Měli byste chuť to hrát? The ultimate sacrifice to prevent disaster. Will you have the courage to face the fallout, or will you be consumed by the shadows of Chernobyl?